opravdová skupina, hodně se zkoušelo. Tak jednou, dvakrát týdně a pak zase celý víkend. Takže tam byla strašně fajn pohoda. Vlastně na Mlejnce jezdilo, všechny prázdniny. Za Příbramí byl Mlej, kterým byli mládenci delších hlasů, volných názorů, zdravých a který prostě měli rádi muziku. Že? Praze pořád si nějak zavřený a kontrolovaný. Takže tam najednou prostě v prostředku nějakého polného lánu máš Mlejn. Nikdo tě tam nekontroluje. Prostě se tam pořádali určitý jam session a takový ty muzikantský dýchánky. A někdy je zajímavý, já sám si pamatuju, že jsem si tam dokonce zadžemoval tenkrát, to tam zkoušelo ETC, takový to jedno z prvních ještě s Jelínkem a Pavel Trnavský, že jsme tam džemovali, hráli jsme nějaký blues. Vím, že tam zkoušeli i ty expanze, které právě hrávali taky ty Captain John. Zaprvé teda se tam jezdilo hrát, to byl takový důvod hlavní. A pak na dovolenou. Někde na dovolený jsme nebyli ani jeden den, tam to bylo silný.